Dopoledne, dámy a pánové, lidská práva jsou jedním z nejfrekventovanějších slov českých politiků, nejen českých politiků, ale evropských politiků. Ale když se pak něco děje, když jsou pak lidská práva, ta skutečná lidská práva, ne ta, o kterých stále třeba v novinách jsou podušována, tak se každý tváří, jako by se nic nedělo. My jsme vzýváni, abychom se rozhledli po světě, kde všude jsou lidská práva porušována. Nemusíme. Tady se dějí a proto tady je potřeba pozvednout svůj hlas. Chtěl bych se v zásadě ohradit a odmítnout tvrzení, že za to nemůže norský stát, protože onen úřad je nezávislý. Není tomu tak. Jestliže nějaký úřad, který o sobě tvrdí, že je nezávislý, to používá k realizaci své činnosti policii, a to se tady děje, tak potom se stát nemůže vzdát své odpovědnosti za činnost tohoto úřadu. Proto právem žádáme, aby se norský stát, norské království přihlásil ke své odpovědnosti a jasně řeklo, jak si představuje lidská práva v Evropě. Děkuji.